Dobrý den, moje jméno je Tomáš Flasár, vítejte u dnešního videa. Dnes nás čeká investiční téma, ve kterém se zaměříme na inflaci. Na téma inflace jsme již několikrát narazili v mých předešlých videích, ale nikdy jsem tomu nevěnoval vlastně větší nějakou pozornost, konkrétně třeba celé video. Proto bych se chtěl konkrétně dneska věnovat pouze inflaci, už z hlediska i nějaké aktuální situace. Pojďme začít tím, co to vlastně obecně inflace je nějakou definicí. Inflace je nárůst cenové hladiny zboží a služeb v ekonomice za určité časové období. Jednak se to dá také definovat jako nějaké snížení kupní síly peněz. Co to znamená teďka prakticky, protože ta definice vám nemusí úplně říct všechno. Tak když se podíváme na meziroční inflaci, teďka poslední za duben 2021, tak je vyjádřena meziroční inflace jako 3,1%. V praxi by to mělo znamenat to, že když bych v dubnu v roce 2020, tedy loni, jsem šel koupit určité zboží, tak v dubnu 2021 by mě mělo stát o 3,1% více. To znamená, už si za stejné peníze jako loni koupím méně toho daného zboží nebo musím vynaložit více peněz na stejné množství. Ono samozřejmě to v praxi takhle nefunguje, protože ta inflace se měří pomocí vlastně nějakého průměru nárůstu cen v takzvaném spotřebitelském koši, kde nejsou všechny věci, to znamená, nejsou tam třeba nemovitosti, akcie a tak dál. Takže to může být zavádějící. A hlavně samozřejmě každá ta komodita, každé to zboží, služba roste jiným tempem. Jo, takže konkrétně, když bychom si vlastně tady to přiblížili na některé jenom komodity, tak třeba rostou úplně jiným tempem, jo? Ale teďka jsme si to vysvětlili takhle jednoduše obecně. Co to vlastně znamená pro nás jako pro běžné lidi, pro koho je vlastně inflace plus, pro koho je minus? Samozřejmě inflace může hrát do karet dlužníkům, protože pokud já si půjčím nějaký úvěr, půjčím si tady 200-300 tisíc korun na pár let, tak samozřejmě v době, kdy jsem si je půjčoval a v době, kdy je budu vracet, tak ty peníze budou mít úplně jinou hodnotu. Takže ten můj úvěr vlastně, to, co jsem si půjčil, postupně ztrácí na hodnotě. Takže pro dlužníky je to super, což samozřejmě největší dlužníci světa jsou státy, takže proto tady máme nějakou cílenou inflaci, že se snaží národní banky udržovat někde vlastně přirozenou míru inflace, protože samozřejmě to, když to řeknu blbě, hraje do karet. Pro koho inflace ale nehraje do karet, je pro střadatele. To znamená lidé, kteří mají úspory na běžných účtech, spořicích účtech, někde v hotovosti doma, tak pro ty je to nejhorší, protože ty jejich těžce naspořené úspory ztrácí každým rokem na hodnotě. A samozřejmě proto by lidi měli dělat některé věci, aby tomu tak nebylo. Tohle bylo z hlediska opravdu jako obecně řečeno. Samozřejmě, tak jak jsem říkal, stát, u nás je to Česká národní banka, se snaží někde řídit tu inflaci a slýcháváme tady, že inflace někde stále bude 2 až 3% jak kdyby ročně. Na co se chci ale dneska i zaměřit, jsou nějaké aktuální situace a co se aktuálně děje. Poměrně aktuální téma je takzvané kvantitativní uvolňování. Když to přeložím do češtiny jednoduše, tak se jedná o takzvané jako tištění nebo tvorbu nových peněz. Dneska to vidíme, že tady bojujeme samozřejmě už nějakou dobu s pandemií COVID a dneska ty národní banky to řeší tak, že vlastně tisknou nové peníze do oběhu a snaží se tím vlastně jak kdyby snižovat ten problém a aby ta ekonomika lépe fungovala, když to řeknu teďka úplně laicky. Ono, jak kdyby někde z ekonomiky se můžete dočíst, že míra inflace vlastně roste, když roste zásoba peněz v oběhu, když je tady prostě více peněz. Takže by to mělo způsobovat, že když teďka tady máme extrémně více peněz, že tady za poslední prostě rok, za rok 2020 bylo vlastně vytištěno, nebo vlastně přibylo do ekonomiky konkrétně skoro 25% celého dolaru vlastně, co kdy bylo, tak samozřejmě jsou to extrémní čísla. A měly by způsobovat extrémní inflace.
inflaci, ale když se dneska podíváme, tak inflace pořád, byť ano, je teďka 3,1% meziročně, což poměrně zase trošičku stoupla, ale nejsou to nějaké extrémní čísla. A ono to ale je způsobeno tím, že aby ta inflace rostla, tak vlastně není závislá jenom na té zásobě peněz v oběhu, ale i na rychlosti těch peněz v oběhu. To znamená, jak se ty peníze spotřebovávají. A to je aktuální věc, která zase ale klesá, protože když to vezmeme jednoduše, když vy ušetříte nějaké peníze z výplaty, tak dneska těch možností, kde ty peníze utratit, máte méně než před covidem, protože jsou služby zavřené, lidi se obávají nějaké budoucnosti, necestují a tak dál. Takže to způsobuje, že ta inflace až tak neroste. Ale dle vlastně odborníků se dneska můžete dočíst, že se očekává, že jakmile se situace trošičku uvolní a budou moc lidé vlastně využívat služby, nebudou se tolik bát, začnou prostě peníze více spotřebovávat, tak se vlastně zvýší ta rychlost peněz, ta rychlost oběhu peněz a může to způsobit zásadně jak kdyby daleko vyšší inflaci. Když se dneska podíváte na různé články, videa, tak vlastně někteří lidé tvrdí úplně, že tady může přijít hyperinflace, to znamená obrovská čísla. To si úplně nemyslím a to si myslím, že je přehnané. Ale na čem se shoduju s některými odborníky je, že určitě můžeme očekávat vyšší inflaci než dneska. Můžeme se klidně bavit o inflaci někde 4 až 5%. Samozřejmě teďka mě neberte za slovo, protože nechci se tady pasovat někde do role odborníka extrémního, ale chtěl jsem spíš jenom poukázat na to, že samozřejmě současná míra inflace i tak není úplně malá a nejspíše nemůžeme očekávat, že by byla nižší nebo obdobná. Spíše můžeme očekávat, že v blížících se měsících a letech může být inflace vyšší. Konkrétně třeba samozřejmě si to můžeme i ukázat na jednotlivých komoditách. Když si vlastně dneska vezmeme, tak konkrétně třeba když si vezmeme komoditu ropu, tak ropa za poslední rok narostla o 35%, konkrétně nafta o 36%, benzín o necelých 51%, zemní plyn o 17% a tak dále. Když se podíváme na nemovitosti, tak dneska nemovitosti rostou úplně obrovským tempem. Takže samozřejmě, když bychom si tu inflaci vzali na některé komodity, tak prostě je extrémní. A pokud vidíme, když ty ceny zdrojů takhle rostou, tak nejspíše vlastně nemůžeme očekávat, že asi ta průměrná inflace bude nízká. A to je to, co samozřejmě můžeme někde očekávat a asi je to celé okénko někde z ekonomie, co jsem tady chtěl dát. Ale spíš jsem se chtěl zaměřit na to, jako co teda to znamená pro mě jako pro běžného člověka a co mám teda dělat. Protože my jako běžní lidé asi neovlivníme, jaká bude inflace a co se bude dít, ale můžeme ovlivnit náš postoj na tu danou situaci. A jak tedy to řešit? Co mám jako běžný člověk dělat? Tady za mě bych dal takové dva scénáře, které nejčastěji v praxi vidívám. A scénář A je klient, který prostě si řekne, že tu situaci bude ignorovat a nebude ji řešit. To znamená, bude vlastně postupovat naprosto stejně jako doteď a bude bohužel třeba držet velké množství peněz vlastně někde na běžném účtu, na spořícím účtu, v hotovosti a tak dál a nebude to vlastně řešit a bude si říkat, no ale ta inflace, to jde úplně mimo mě. Toto bude za mě člověk, který tím utrpí nejvíce, protože bude tu inflaci zažívat ve 100% a jeho úspory prostě budou extrémně vlastně se snižovat díky tomu nebo ztrácet na hodnotě. Nějaká varianta B, jaká by mohla být, je samozřejmě, že se pokusím tu situaci nějak řešit. A to znamená, že budu držet někde v hotovosti, na běžných účtech a tak dál, nějaké minimum peněz. Z mých předešlých videí samozřejmě určitě víte, že já jsem zastáncem toho, že potřebujeme mít nějakou železnou rezervu. Je důležité mít likvidní peníze, ať už někde na běžném nebo spořicím účtu. Ale rozhodně nejsem zastáncem toho, aby jsme tam drželi nějaké extrémní kvanta peněz, které aktuálně nepotřebujeme. To znamená, za mě to řešení je nechat si takhle v hotovosti jenom ty peníze, které opravdu máme jako tu železnou rezervu, plus peníze, které třeba vím, že budu teďka někdy potřebovat. Ale všechno ostatní, ty další peníze, se pokusit někde investovat. To znamená snažit se je ochránit oproti té inflaci, abyste tu inflaci nezažívali ze 100%. Samozřejmě dneska se tady nechci bavit na téma, kam ty peníze investovat, protože na toto téma mám spoustu videí, ať už video, kde rozebírám vlastně, jaké vůbec možnosti máme investic, jaké máme aktiva, tak mám videa na konkrétní aktiva, co si vlastně vyzjistit, než do nich budu investovat. Takže dneska se nechci zaměřit na to, kam ty peníze máte dát, to bude vždycky záležet na vašem nějakém rizikovém profilu, bude to záležet na, jak dlouho ty peníze chcete dát někde bokem,
ale spíš si zaměřit na tu obecnou věc, abyste si uvědomili, že tady nějaká inflace je, že nejspíše bude vyšší a že je dobré ji řešit. A že určitě dneska není období, kdyby dávalo smysl držet velké množství hotovosti někde na účtech a prostě doma. A to je za mě varianta, jak to můžete řešit, snažit se ty peníze investovat. Bohužel dneska už nemáme úplně možnosti, že bychom využili nějaké termínované vklady, spořící účty s nějakým vysokým výnosem. Dneska ty vklady jsou úročeny hrozně nízko, ale zároveň inflace je vysoká, což prostě nás bude nutit ty peníze opravdu investovat, jít i do nějakých rizikovějších alternativ. Samozřejmě můžu využít jakékoliv aktivum, tak jak jsem říkal, podle mého rizikového profilu, podle té doby, ať už to může být nějaká nemovitost, ať už to můžou být dluhopisy, ať už to můžou být drahé kovy, akcie, alternativní investice a tak dál. Prostě jde o to hlavně se snažit s těmi penězi někde pracovat a nenechat jenom tak ležet někde v hotovosti. Když si shrneme dnešní video, tak jsme si probrali, co je to inflace, jak se vlastně projevuje vůbec u nás jako běžných lidí, jak v praxi můžeme někde vlastně na ní narazit. Co se dneska aktuálně děje a jaký může být nejspíš pravděpodobný vývoj do budoucna. A hlavně jsme si řekli, co ideálně dělat, jak to řešit, protože nejsme v situaci, kdy ovlivníme my jako běžní lidé tu inflaci, ale můžeme, tak jak jsem říkal, pouze ovlivnit svůj postoj k tomu. To znamená, určitě doporučím se dneska tomuhle věnovat, mít to vůbec někde v podvědomí, že nějaká inflace je a uvědomovat si to. Protože se opravdu v praxi setkávám, že spoustu lidí dneska, když se řekne inflace, tak buď vůbec neví, neuvědomují si, že něco takového je, anebo prostě nad tím mávnou rukou a řeší, no však to já jako neřeším prostě a berou to jako, že se nic neděje. Ale když se na to potom podíváme číselně a opravdu si potom ukážeme, tak se dívejte, vy tady máte prostě na účtu 1 000 000 korun a z 1 000 000 korun prostě je to 31 tisíc ročně dolů, tak už se to těm lidem nelíbí, protože 31 tisíc ročně je něco, co jim dokáže zaplatit tady pojištění auta, nemovitostí, domácností a dalších věcí a takhle jim to vyletí komínem. Jo? Takže je dobré si to opravdu někdy se na to podívat i prakticky, v penězích si to spočítat, o co přicházím. A to by mě možná namotivovalo k tomu udělat nějaké kroky, aby ho ty peníze nepřicházel a aspoň ty peníze někde ochránil. Já vám děkuju dneska za pozornost. Doufám, že jste si dneska něco odnesli a samozřejmě pokud jste si odnesli, chtěl bych se na to investování více zaměřit, tak se klidně podívejte na má další videa nebo nějakým způsobem se klidně ozvěte a důležité je, abyste se tomu tématu trošku začali věnovat. Díky moc, mějte se hezky, nashledanou.